Ahoj fotografové a fotografky, dneska se podíváme na úžasný nástroj na Imagine. Je to záležitost, která pomohla spoustě nejen svatebním fotografům urychlit práci a pokud vás Imagine zajímá a ještě jste úplně neskoumali, jestli třeba je to záležitost pro vás, tak na to se podíváme v tomhle videu. Ukážeme si základní instalaci, i když je velice rychlá, určitě byste to zvládli, ale třeba vám to o pár minut ten proces urychlí tohle video a potom následně si ukážeme třeba i nějaké výsledky, jak jsem s tím třeba spokojená já, jak to vlastně funguje. Pojďme na to. Takže v první řadě Imagine je AI nástroj, umělá inteligence. A řekla bych taky, jeden z mála, kde to opravdu funguje skvěle. Já jsem jich testovala více, testovala jsem například pluginy pro Lightroom, kde to vypadalo, že by to taky mělo super fungovat, ale ty výsledky nebyly nic moc. Jakmile jsem otestovala Imagine, tak tam jsem opravdu musela smeknout klobouk, protože výsledky super. Pro koho to má teda smysl? Je to hlavně pro urychlení práce, to znamená, asi bych to nedělala tehdy, když potřebuju upravit jednu, dvě, tři fotky, které mám v Lightroomu poladěný rychle, ale pokud mám zakázku, mám svatbu, kde upravuju 200 až, já nevím, 1000 fotek, co já vím, tak tam mi to opravdu značně může pomoct. Myslím si, že ale i při menších zakázkách, kde máte třeba, řekněme, dodat 20 fotek, to už má smysl. Jak je to s placením téhle aplikace? Jak vidíte, tak máte 1000 free AI edits. To znamená, 1000 fotek si můžete upravit zdarma, což mi přijde úplně boží, protože je to dostatečné množství na to, abyste opravdu tuhle aplikaci otestovali a zjistili, jestli vám to dává smysl nebo ne. Následně je aplikace placená, kde už je samozřejmě na každém, jestli mu to smysl dává nebo ne. Pokud si chcete něco postudovat, podívejte se na stránky Imagine, ale my se vrhneme teďka už rovnou na registraci, která je úplně jednoduchá. A na stránkách Imagineu se prostě zaregistrujete. Moc vás poprosím, abyste použili link, který je dole pod tímhle videem, protože když se prokliknete, tak mi tím hodíte díky vaší registraci pár kreditů, které já můžu využívat potom následně pro editaci. Budu strašně ráda, děkuju moc. A vy se klasicky zaregistrujete a následně vám přijde e-mail s dalšíma informacemi, jak postupovat. Když vám přijde informační e-mail, že jste se správně zaregistrovali, klasicky postupujete, kliknete na stažení pro počítač a následně provedete klasickou instalaci tahleté aplikace. Poté se sama aplikace otevře, vy vyplníte své přihlašovací údaje, často vyplníte ještě kód z SMSky a jste tam. Jako první vás to bude chtít s aplikací samozřejmě seznámit, mají proto skvělý návod, takže určitě doporučuji se na to podívat. No a teďka už se pojďme podívat na prostředí samotného Imagineu. Imagine je velice jednoduchá aplikace. Máte tady vlevo homepage, AI profiles, projekty a můj účet, kde vidíte, jak jste na tom s kreditama, s platbama a podobně. Na nástěnce vpravo si taky všimněte takových pomůcek, kde vám to hlásí, že můžete updateovat, aktualizovat svůj Imagine, kolik vám zbývá ještě kreditů, můžete pozvat přátelé, a nebo si můžete opět zapnout třeba Quick Tour, která vám trošičku pomůže, která byla vlastně na začátku. My se nyní podíváme už do druhého políčka vlevo, AI Profiles. V AI Profiles vidíte buď to personalizované profily, to znamená úpravy, nebo no, řekněme úpravy na základě vašich presetů, takže dodáte svých 3000 upravených fotek v RAW formátu a na základě toho už tahle ta umělá inteligence vytvoří vlastně obrázek o tom, jak je váš styl a následně v tomto stylu bude upravovat. Rozhodně to doporučuju
je to skvělý, budete mít ten svůj rukopis i nadále, prostě v těch svých fotkách, ale věřím, že ze začátku chcete nejdřív tu aplikaci otestovat, jestli to má vůbec celý smysl. No a proto tady je skvělý políčko Talenti, kam se překliknete a můžete vidět různé nabízené profily a úpravy od jiných fotografů. Můžete kliknout na třeba tadyhle Sea Samples, a už vám to ukáže, co daná fotografka nebo fotograf fotí, jak jejich úpravy vypadají, jestli vám to sedí nebo ne. A následně můžete právě jejich úpravy, jejich styl využívat. Myslím si, že minimálně pro ten začátek je to skvělá pomůcka, protože taky byste mohli zjistit, že vám celá tahle aplikace vůbec nevyhovuje a tím pádem zbytečný hnedka ze začátku dávat dokupy těch svých 3000 upravených fotek. Jdeme se teďka ale podívat na tvorbu nového projektu, třetí políčko a vytvoříme nový projekt. Tady si vyberete, co budete upravovat, já kliknu na Weddings. A následně je potřeba zvolit váš Lightroom katalog. Ten jednoduše dohledáte, můžete kliknout i na íčko vlevo na informace, jak ho dohledat. Když už ho tam máte přiřazený, tak tadyhle v tom poli budete dohledávat, co přesně chcete nechat upravit a jak. Takže buď to můžete kliknout na collections a nebo folders, to znamená pomocí kolekcí nebo složek dohledáváte vaše snímky, které chcete. A já nyní překliknu na collections a vyberu si kolekci. A plus G, to je svatba, kterou jsem fotila a následně v levém panelu vybíráte třeba i označení hvězdičkama. Vyberu, že chci 4 hvězdičky. A vidíte, že tato složka se 4 hvězdičkami obsahuje 501 fotografií. A taky si zakliknu, že chci upravovat například i ořez fotky a nebo i maskování. Následně si vyberu profil, kterým chci upravovat, respektive to jsou ti talenti, na které jsme se dívali a já jsem si jeden z profilů vybrala a přidala do svých oblíbených. Následně si projekt pojmenuju. No a teďka už kliknu na upload. Chviličku to zabere zase, než aplikace schroustá a poradí si s fotografiemi. Proto to úplně nedoporučuji na úpravu 1, 2, 3 fotek, to zvládnete hravě Lightroomu. Jakmile to mám hotový, potvrdím a můžu si stáhnout své fotky. A následně opět download a poté pokračovat a přejít do Lightroomu, Open Lightroom katalog. V tu chvíli už se vám otevře váš Lightroom, rovnou tam, kde jste skončili. Vidíte, že tady mám fotky ze svatby a oni se vám takhle před očima budou měnit na tu vaši zvolenou úpravu. Rozhodně se může stát, že fotky budou potřeba ještě potom následně nějakým způsobem doladit. Já jsem si vybrala profil úprav, který seděl nejvíce tomu mému rukopisu. Trošičku tady mám problém s pleťovkama, občas to jde víc do červena, než bych třeba já osobně chtěla, ale i tak si myslím, že ten výsledek je úplně skvělej a ušetřilo mi to spoustu práce. Samozřejmě, ale ne vždycky se to může povíst. Velice často můžete vybrat od talentů nějaký styl, který vám plně nesedí a nebude pasovat k těm vašim fotkám a to si následně teďka ukážeme. Já teď na schvál vyberu styl, který úplně já osobně ve svých fotkách nevidím a to je tenhle romantický pastelový. Já úplně pastelový barvy bych řekla nemám a tak to otestujeme. Kliknu na Add Profile a v tu chvíli můžu začít projekt. Pouze vlastně potvrzuji kroky, které už jste viděli i v předchozí ukázce. Opět vyberu katalog a teďka dohledám své fotky. Kliknu na Collections, kde vím, že mám tyto fotky připravené. Je to test ve složce Anička, kde mám 5 fotografií. Pojmenuji si opět tento projekt a následně vyberu tu úpravu, ten profil Romantic Pastel Colors, o kterém jsme tady mluvili. Opět nechám zakliknuto vlastně i ořez a maskování a z filtru hvězdiček nevybírám vůbec nic. Poklikám samozřejmě, potvrdím
nechávám zpracovat a když to budu mít hotový, fotografie si stáhnu a následně přejdu do mého katalogu. Tak, tohle jsou fotky, o kterých jsme mluvili a oni se mi promění, projeví se ta úprava a u některých z těch fotek bych si i dovedla s tím dál pracovat, ale chce to rozhodně ještě doladit. Já moc nejsem na tu matnou barvu. Tahle fotka se mi třeba úplně vůbec nelíbí, protože tam v originále je nádherný světlo. Tahle ležící je ještě jakž takž, ale stejně opravdu to zaslouží si to moje úpravy na míru. Závěrem tohohle videa bych chtěla zmínit, že samozřejmě je potřeba do toho zasahovat, pracovat na tom a buď to tvořit tedy své vlastní profily na základě vašich upravených RAW fotografií, anebo když už si zvolím některý z předpřipravených profilů, tak stejně to dotáhnout, doupravit, protože přece nechceme nechat celou práci na nějakém robotovi, že jo? Je to úžasný pomocník, ale nezapomínejte, že váš vlastní rukopis do fotek dostanete hlavně tehdy, když budete sami na svých fotkách pracovat. Je to stejný úplně jako u presetu, taky to většinou nefunguje tak, že byste měli nějaký jeden koupený preset, který byste používali na všechny fotky. Víme, že to takhle nefunguje. A tohle si myslím, že je něco hodně podobného. Budu strašně ráda, když mi dáte vědět, co si o aplikaci Imagine myslíte. Děkuju za jakýkoliv vaše sledování a podporu, kterou mi píšete třeba na Instagramu milujifocení.cz a nebo v naší Facebook komunitě milujifocení. Nebo i na webu milujifocení.cz, kde toho můžete najít opravdu spoustu rad a tipů a videí, jako je třeba tenhle ten, ať už na blogu, v produktech zdarma, anebo i v mých placených kurzech. Mějte se krásně. Ahoj!